Mám tam nějakou taky záchytnou, doufám. Je to vlastně až prd, ale Madrid je hlavní města. V jakém roce byla Eliška v Superstar? Čau, vítám vás u nového videa, je to druhý díl, nevíš, Kolika? Plaveš, jdej s náma Venis, je tady Kuba, Som Kube. Eliška, která má nově obarvenou hlavu, Brzy má nový vlasy, tak jí to napište do komentářů, mega dobrý vlasy, je tady s náma Zuzka, která je pořád na hovna, prohrála, ale to je v pohodě, ale já jsem a je tady s náma Dominik, který přiletěl až z Anglie. Pojď, Káťo. Pocit. A je tu Káťa z Ruska. Já ti jí znakomý. Máčko. Jak vás zaut, jak dělá? Jakože strašně umím. Dostáváš otázku, když nevíš, schazujou do bazénu. Venis je hlavní otázkomat. Takže Venis nám dává otázky a schazuje nás do zádu. Na každýho 3 otázky, 2 písničky. Let's fucking go! Máme tam jednu otázku a ta bude na Domču, jo? Takže. Co musím dělat? Odpověď jedna otázka. No. Jak se jmenuje hlavní YouTube channel Práži? Praža Original. Tak máme tady další otázku pro Zuzku. Kolik bylo Spartánů, když šli bojovat proti Peršanům? Máš na to 10 sekund, už se odpovídáš. Počkej, hej, to byla napověda, že celý film, to musíš vědět. Já nevím, třeba 2000. Špatně. 300, ne? Ano, 300. Tyjo! Let's fuck. Hejka ho prostě nemohla být víc o postaně. Ty vole. Počkej, jak přijde. Píčo, nějací Spartani, vole. Jak to mám kurva vědět? Je to zima. Je to zima. Tak jo, máme tady další otázku. Ano. Pro Prážu. Jaký je rozdíl mezi autem a rohem? Autem a rohem? Auto jezdí. Jak ty, že ne? Je rozdíl. Autem a rohem. Zrovna ty bys to měl vědět. Autem a rohem. 10 sekund je v prdeli. Jakým rohem? Tak počkej. Jakým rohem? Roh se kope a aut se háže. No. Počkej. Já jsem se... A tohle jsem věděl. Já jsem tohle nebo nevědět. Ty vole. Já jsem se ty vole. Hej, tak to mě vůbec nenapadlo! Hej, ale kvůli, tak to byla mega cool otázka, lepší jak Spartani. To bylo mega cool, ale... Ty máš jiný hlas normálně. Fakt? Hej, tak to byla dobrá otázka. To bylo strašně dobrý. Hej, tak to bylo mega dobrý. Já mám strach. Ale... Tak, máme tady další otázku pro Elišku. Hlavní město Madridu. Odpočítáváš? Kolik? Počítej. 5, 6, 7, 8, 9, 10. To máte až prdno, ale Madrid je hlavní město. Kurva, to bylo to easy. To jsou ty zpěváčky, prosím. Everyone gone, Za tyčko nebylo chlapce, to je moc. Kdyby si se sedla z pohla znova, ne? A my ještě jednou. Já bych tam dám. Tak máme tady další otázku pro Kubu. Jak se jmenuje první Prážu v YouTube channel, který doteď funguje? Není to Práža originál. 2, 3, zdeš s futbalom. Dneska mi to omoru v autě. 7, FIFA Práža. 8, FIFA Práža. Jak se to volá?
Fotbal je tradičně. Jo, no jo. Yes, yes. A to byla ta záchytná, kterou si měl vědět, by the way. Yes. Ale jako ví to prostě. Boty. Proč máš boty a ponožky? A čepice taky. I got ya. A content. Yeah. Oh, okay, no, sorry. Tak pokračujeme dále. Pokračujeme, no. Teďka máme Domču. Tak, otázka číslo 2. Zopakuj po mně tento jazykolam. 3333 stříbrných stříkaček. Tak to je. To vzdal hned. Takže otázka pro Zuzku. Velmi důležitá, jo? V jakém roce byla Eliška v Superstar? Rok. Ten má petlu. Můžu, počkejte. 3, 4, 5, 6, 7, 18. Yes! Ano! Mám tam nějakou taky záchytnou, doufám. No to byla ale pro mě. No jasný, ta byla záchytná. Která? To ta první, vědět, out, nebo a ta moje taky byla první záchytná. Řekněme. Pokračujeme dále. Otázka číslo 2 pro Prážu. No. Celé datum mého narození. To by si měl znát, to by si měl vědět. Dělej. Pojď se zdrčit, dělej. Aspoň to jak je možné, že neznám můj datum narození? Tak to je ostuda, to je ostuda. No tak ale to je ostuda. Hele, ale počkat. Tak to je hodně velká ostuda. Jako povedz. Já bojím obhajobu. Co, prosím tě? Počkej, musím to vymyslet. Já jsem fakt špatný na čísla. Jo. Takže já si reálně, fakt si nepamatuji, já si nepamatuji reálně nikoho, kdybys mi řekla. Mm-hmm. Jakože ty. Ani svoje? Ne, tak to jakože jo. Já jsem třeba tak mladší v životě. Ale tak, no, tak prostě se stalo, no, tak co? Je to podcast. Tak další otázka pro Elišku. Podcasty. Jaké znamení je Zuzka? Lev. Špatně. Lev? Miluji tě, lásko. Výborně. No, to taky jakože zájemné, sa můžu dát. Jo. No, my jsme také dali jaké to taky. Znamení je ty? Ticho. Ty jsi střelec, tak je dobré. Já už jsem se takhle si štírbala. To už štír, a čo? Tak od teďka už s tebou nepromluvím ani to. A já prý, od teďka už... A co jsem tě měla, tak ráda. Žádný kluby, to nebrám. Pokračujem. Tak, otázka číslo 2 pro Kubu. Kdy se rozdělilo Československo? 95. 95? Aha. Bye bye. Oh, to bylo nepříjemný. 92, je? Yeah? Jo. Yeah. No, nevím, co je taky. Tak jsem si věděl. Já myslím, že Kubu se líbí, jak vypadá do Sivy. Jo, on si to celkem užívá. No tak já už kam to máš furt ten bolet? Takže otázka číslo... Hele, dáš song teďka, okay. Aby jsme to proložili, každému song teďka. Okay. Takže, teďka, teďka do mě my pustíme song na 10 sekund a ty musíš poznat, co je to za písničku. Ano. Hele, takhle, jenom pro upřesnění pravidel. Pustíme song a buď musíte trefit autora, který to udělal, název songu a nebo to dospívat. Máte 3 možnosti. 3 možnosti. Tři možnosti, které můžete dát. Ale bobánku, hlavně to nezapomeň potom vypnout. Až budeme pro... Než ho strčíš, víš? Jme na to. Dolené, ty jo. Ej, ale to se fakt nechtěla, jo. No já jsem viděl, že ne. Tak co Domi, za odpověď? Nevím to. Počkej, až přijde, až si sedne. Vypršený. Dobrý. Počkej, nezlomila se stolička. Jo, zlomila. Ale víš, to si zaplatíš. Počkej.
Jak to bude takové video asi, opa. Nová židle. Dobrý, jedem. Tak jo, pokračujeme dále. Chceš teďka všechny songy? Nebo... Jo, dáme songy. Pro okay. Tak jo. Tak Zuzi, jedeš. Tak, teďka pro Zuzku song. Tak ale pojďme třeba nějakého Michala Davida taky nebo něco takového, jo? Tak Eliška, připravená? Ne, nejsem. No tak tohle to. Už vím, tak. Není to ten, co jeden? Sedm. Tak čekaj, mám 10 sekund. No pojď, nám to opět. No limit! Alpis, no limit! Alpis, Denison! To pojď, Alpis, jo? Hej, co je záda, ne? Dobrý? Dobrý. Slap, ovšem rank, like that. Prej. No, ona je z Ostravy, vole. Ostrava. Já si myslím, že to je Ryan. Jo, podle mě ne. A kdo to byl? Albi s Denisem. No limit. Jako Earth. Earth. Earth, jo, tak to ne. Ale Albi ho znáš, ne? No, tak ale neposloucháme ho písničky. Tak jo. Mercedes. Jo. Je to tak. A víš, že to je? Kamo, tam to zpěvalo Mercedes. No, já mám ani shine vůbec. Refuel, vole. Jo, že? Sorry, refuel. Dobrý, tak jo. Tak pokračuj dál. Tak pro Domču další otázka. Jak dlouho jsem žila v UK? You should to know that. Jeden roku. Yes. Jeden? Úplně to přesně? Počkej, první potlesk jinak. Ne, jsme tleskali několikrát, ne? Zbudil, ne, tak jdeme na Zuzku. Kdy byla první světová válka? No, já jsem se školil už kurva fakt dlouho. Já, jako, já si nebudu použít ten pisto. Ne, no. Já vím. 1914 a 18. Hele, Románku. Ano. Když budeš strkat, tak strč víc. A kdy byla? 914 a 18. Ano. Jo, tak. Mám bod? To bych. To by mě ani nenapadlo. Můžete dát like, Kubovi. Tak, třetí otázka pro Prážu. Název prvního videa, které jsme natočili spolu i se ségrou. Název. Já jsem ho viděla teď nedávno, takže... Bojíš se extrémní pavouk. Bojíš se extrémní pavouk? Velký chlupatý pavouk bebany. Tak to je skoro stejný extrémní pavouk, bojíš se. Jo. Bojíš se extrémní pavouk. Tak fajn, tak pokračujeme dál, teďka na Elišku. Řekni celé, co znamená celá zkratka, anglické fráze lol. Ty vole, tak to jak ké, kámo. Já nevím, jak se to říká, vím, že to je jakoby náhle, že se nahlas směje. No, ale anglicky. Love of lot, nebo něco takového, nebo lot of love, nebo něco takového, ne? Známe? No. Lot of love. No. Ale jo. Ok. No. Jak se jmenuje nejnovější song Elišky? No. Dneska jsi si pozorila. She's like. Ona má s tímto bandíkom. Jo! Je, lítá! Ty zpětla z Beníka se jako holkou, ne? Takhle moje písnička není s nikým a jmenuje se Zlá, jen tak bych. Tak to už pro Domče. Udu se. Ale se to jmenuje. Tak máme další písničku. Otázka, že? Ticho! Ano. Ticho!
Ale celý, ne, nestačí to tady. Zklamat mě umí, jako co, jako všechno, to, no? Že Eliška Ruskové a Latino. Jen když mě miluješ, ne, zpívat, tady zpívání, pořádně. Jen když mě miluješ, není co řešit, a když mě řešíš, není co milovat, miluj a líbej, wow. Jinak já umím zpívat, jo, to bylo jen tak nahrané. Tak fajn, další písnička pro Prážu. No, už se připravuju, já jsem tam něco 64. Tak jo, jsi připravený? No pojď. Nevezmu... No ale kolikatka? Nevezmu, že to nevím číslo, ale tak nám stačí autor. No, tak jo, tak máme další song pro Elišku. Máš? Miluju. A proč vždycky, když já mám dělat, tak to nedá. Jo? No tak pojď. No ale já jenom bych se tady kdyby nám nebudu dělat bány, není to tam? Takhle? No jako jo, ale není to tak, jako to bys musela podat. Asi ne. Tak a jsi zavodný. Pozdrav Amerika do Ostravy. Kdo to bude, proč to dneska Mary spadla vlastně? Tam já! Já jsi dobrý, hod. A já tady. Poslední jsem pro Kubu. Ale už počkej, už potom konec? Jo. Je to maniak, to je Francie. Maniak, to jsem se pojel. A on na mě, pomož mi a já. Pojď, co mě úplně? To vždycky se tebou mává. Tak jo. Počkej, tak jo, děkuji, nechci se tady jsem. Hele, díky všem, kdo jste sledovali tohle video. Jestli chcete třetí díl, tak dejte tady hrozně moc lajku, napište do komentářů trojku. A mějte se. Přesně, a tak jak to tam. Ano! Yeah!